Zdravím lidi, já jsem Honzaj, hraju WoWko od Vanilly a v tomto videu bych s vámi rád probral příběh neboli lore zbraní z Hearthstone expanze Cobalt and Catacombs. Nebudeme to nějakým způsobem dále zdržovat, hned se přesuneme k první zbrani. The Wake of the World 3. Tato zbraň nemá žádnou konkrétní lore, ve WoWku se totiž jedná o rare item z Vanilly na 53. level, který padá z místních raidů a přidává sílu, staminu a haste. Není mi úplně jasné, proč má jméno po itemu, se kterým tato abilita v podstatě nemá nic společného, nicméně kdybychom to měli brát doslovně podle jména, jedná se o větvičku z World Tree, neboli ze stromu světa. Tyto obří stromy vysazovali druidi z řad nočních elfů, mezi nimiž je nejznámější Nordrasil. Ten jako jediný byl posvěcen dračími aspekty, tudíž má značnou moc především, stručně řečeno, z hlediska přírodních sil. Abych ale nezabíhal moc o tématu a nestrávil tu půl hodinu vysvětlováním stromů světa, doporučuji své video o Teldrassilu, startovní zóně nočních elfů, kde už toto v podstatě podrobně vysvětluji. Ve stručnosti se tedy jedná o random větev z tohoto stromu, i když ve WoWlore ještě jedna taková zbraň existuje, a to Garnier the Mother Tree, což je větev z prvního takového stromu vůbec. Ale protože by evidentně dával branch neboli z angličtiny větev 20 many místo 10, Blizzard si zde řekl, že Hearthstoneu postačí twig neboli z angličtiny větvička. Nyní však budeme pokračovat k další zbrani, a to k Rock Delar. Tento luk se na WoWku pojí s jednou výzvou pro odhodlané huntry na Vanille, s čím souvisí jeho abilita v Hearthstoneu. Vše začalo jedním prastarým skamenělým listem, který padal z majordoma Exekutuse v Molten Coreu. Ten, když se vrátili prastarým, neboli stromovců, kde překladu z Warcraftu 3, ve Fellwoodu, mohli jste začít questliny spojenou se zabitím 4 démonů schovaných po různých koutek Azerotu. Háček byl v tom, že jste to museli splnit bez aktivních petů a bez kamarádů. Ne, že byste teda jakožto WoWkař na vedle nějaký měli, ale kdyby náhodou jo, tak jste i tak na to museli být sami a využít svých schopností na maximum. Po zabití těchto 4 démonů vám stromovci dali tento luk a voilà, měli jste aspoň na chvilku dobrý a unikátní luk. Nyní k další zbrani, a to k ukecené holy a lunet. No, kde začít? Upřímně tato hůl by si zasloužila video sama pro sebe, jelikož se jedná ve WoWku artefakt, ale pokusím se to nějak rozumně zkrátit. A lunet není přímo hůl, je jako spíše velmi divoká arkánová entita z jiné reality, kterou objevila modrá drčí letka. Jelikož byli hodně zvídaví, provedli na této entitě pár experimentů a vrátili ji zpět kam patří, především protože drčí letce zničila hodně knížek, svitků, artefaktů a dalších vědomostí. Dalším uživatelem této hole byl jistý mák z řad urozených elfů Maitre, který ji nikdy plně neovládl, spíše si jen propůjčoval její sílu a poté ji použil při boji proti plamené legii při válce prastarých. Zapsal však o ní, co mohl, a po zákazu arkánové magie v elfské společnosti a lunet vrátil do její reality. Jeho spisy a záznamy však našla Egwin, která chtěla rovnou Alunet zotročit sama pro sebe. Alunet jí však odporovala jak mohla, ale nakonec se to Egwin jakž takž podařilo. Zlom však přišel při boji s Avataro Sargeras, což byla jen část síly tohoto padlého titána. Egwin pozvedla Alunet do výše, vyřkla mocné zaklínadlo proti Sargerasovi, ale hůl nic a odmítala najednou poslouchat, což Egwin málem zabilo. Zde tedy strážkyně Azerotu vytáhla Atyesh a Sargeras se jen tak tak porazila. Egwin chtěla původně Alunet svěřit svému synovi Medivhovi, ale když se dozvěděla, čím se stal, raději tuto hůl předala Kerintoru, aby ji schovali opět u modrých draků. Zde nerušeně tato entita řádila, dokud si pro ní nepřišel náhodný mák na levelu 100 v poslední WoW expanzi, jakožto pro svůj artefakt. Nyní však další zbrani, a to Valanir. Toto kladivo bylo vytvořeno samotnými titány a dáno prvnímu královi z řad Urtenů, Ureloi Stoneheartovi, který měl z jeho pomocí vytvořit a vdechnout život dalším z jeho druhu. Urten byli prapředci dnešních trpaslíků, kteří byli vytvořeni titánskými strážci, aby jim pomohli tvořit hory a tisat jeskyně. Poté se však střetli ve velké válce se železnými trpaslíky vytvořené zrádcem Lokenem a Valanir byl roztříštěn a věřilo se, že je navždy ztracen. Hráči WoWka ho však dnes mají znovu možnost poskládat nalezením 30 fragmentů z bosů v Ulduaru a tím toto legendární kladivo získat. Bylo určené především pro healery. To by bylo vše k tomuto kladivu, nyní k další obsáhlejší kapitole a tím je přístup v Dragonsou. Zase se jedná o velmi obsáhlé téma, tudíž vezmu jen to nejdůležitější. Tento velmi mocný artefakt byl stvořen společnou silou dražších aspektů při válce prastarých, aby zahnali plamenou legii, teda aspoň takový byl původně plán.
Nicméně hlavní tvůrce tohoto artefaktu Neltharion měl plány trochu jiné. Jež značně posedlý šeptáním starých bohů z hlubin země, nechal tento disk naplnit silou aspektu ostatních dračích letek, aby je oslabil a potom tuto sílu použil na povraždění velkého množství legie, ale i dalších drachů a nočních elfů. Především vyvraždil téměř všechnu modrou letku, která se ho snažila zastavit. Tím odhalil svou temnou stránku a od této doby je znám jako Deathwing. Spojeným silám smrtelníků a dračích letek se ho však podařilo zastavit a vzít mu disk. Dračí letky tento mocný artefakt schovali, ale o několik tisíc let později se ho zmocnili orkové, kteří si ho pomocí zotročili červenou letku, včetně dračího aspekta života Alexstrasy, aby pro ně rodila draky, které poté využili do boje. Sem byl vyslán Krasusem rudovlasý mák Ronin, aby Alexstrasu osvobodil a i zároveň zničil duši draka, nyní však nazývanou duši démona, čímž dovolil, aby se síla dračích aspektů uvolnila a aspekty mohly Deathwinga zahnat zpět. Poté přišel Datadis Kataklizm a zde začíná sranda s cestováním v čase. Zde totiž ve stejnojmenném raidu zabijeme Deathwinga pomocí tohoto artefaktu. Ale Honzaji, před chvilkou si říkal, že to bylo Roninem zničeno. Ano, takže si držte klobouky, budeme trochu cestovat v čase. Kde, nebo tedy spíše kdy jsme tedy tento artefakt vzali? Pomocí bronzové letky se v kataklizmu vracíme 10 000 let zpátky v čase do války prastarých, abychom si tuto disketu vypůjčili do naší doby. Ale aby to nebylo tak jednoduché, jdeme s Dozdormem do budoucnosti, tedy do raidu Dragon Soul, abychom se odstřelili Deathwinga, nebo tedy spíše aby nám všemocný zelený Ježíš vyžral kill a tím pádem někdy v budoucnu od kataklizmu zabijeme Deathwinga a nemusíme se o to v naší realitě dále starat. Nozdormu vrátil Dragon Soul zpět do minulosti, aby mohla pokojně pokračovat a nerozbila tím naší realitu. Od této chvíle je Deathwing mrtvý, Dragon Soul na svém místě a my můžeme pokračovat dále k další zbrani. Kingsbane. U tohoto nože si nejsem jistý, jestli náhodou soudruzi z Blizzard Entertainment neudělali nějakou chybu. Tento nůž totiž padá ve WoWku z Yogg-Sarana v Ulduaru a dlouho se spekulovalo o tom, že je to právě nůž Garony Halforken, která ho použila k zabití krále Layna při první válce. Při Legionu však zjistíme, že to byly nože The Kingslayers, které měly jméno Anguish a Sorrow. Zvláštní je, že tyto nože mají ve WoWku speciální abilitu nazvanou Kingsbane, kde je popisována jako jed. Ok, dobře, jedná se tedy o ten nůž zdropující z raidu, ale proč má teda potom stejný art jako Kingslayer z Legionu? Blizzarde, uspořádej si to, díky. A raději se přesuneme k další zbrani. The Runespear. Jedná se o oštěp taurenského kmene Bloodhoof, který byl předáván novému náčelníkovi z generace na generaci. Je pokrytý nespočtem run, jelikož si na něj každý náčelník zapsal v runách svůj příběh. Posledním držitelem tohoto kopii byl Cairn Bloodhoof, který zemřel při souboji s Garrosh Hellscreamem. Sice by po Cairnově smrti měl Runespear náležet jeho synovi Bainovi, ale bohužel, oštěp by při souboji roztříštěn. Pokud vás zajímalo více o tomto tématu, doporučuji knížku The Shattering nebo své video na startovní zónu Taurenů Mulgore, kde toto vysvětluji podrobněji. Nyní k další ukecané zbrani, a to School of the Manari. Jedná se o lepku kdysi mocného eredarského mága Talkiela, který chtěl tehdejší vůdce Velena a Kil'jaeda oslnit tím, že vyvolal jakási stvoření velké moci. Těmito stvořeními byli démoni a spíše než oslněni byli vůdce Eredarů zděšení. Zakázali Talkielovi tento druh magie provozovat, nicméně mocný mák ignoroval jejich varování a vyvolával si démony v soukromí z vesele dál. Odhalil ho však jeho učeň, velmi ambiciózní Archimond, který chtěl před Kil'jaedem a Velem zazářit ještě více. Řekl tedy vůdcům o svém učiteli a po jeho oddalení byl Talkiel popraven setnutím hlavy. Archimond se tímto činem zařadil mezi eredarské vůdce a po ruce měl lepku tohoto zrádce jako připomínku toho, aby nikdo nešel jeho cestou. Nicméně po nějaké době byl Archimond první, kdo vyslyšel volání Sargerase a potom co se stal jeho pravou rukou, Talkielova lepka mu přišla vhod. Díky ní totiž dokázal lépe vyvolávat a ovládat démony. Poté se lepka předávala v legii z Varloka na Varloka, až nakonec skončila u náhodného 100-levelového hrdiny Azerotu. A nyní k poslední legendární zbraně Hearthstoneu, a to je Vowcleaver. Já být warrior, já být silný, já ničit, já nepotřebovat příběh ke zbrani. Ne, vážně, k této zbrani nic moc není, jen to, že byla nalezena v koboldích jeskyních marinem zvaným Lišák, jinak opravdu nic. Ok, to by bylo pro toto video vše, já vám děkuji moc za zhlédnutí a budu moc rád za každý like na videu a odběr na mém kanále.
Do komentářů napište, kterou zbraň z těchto uvedených v Hearthstoneu máte a pokud je máte všechny, tak aspoň který příběh se vám nejvíce líbil. Pokud hrajete pouze Hearthstone a chtěli byste se dále zajímat o příběh Warcraftu, nejlepší možnost je začít číst knížky. A protože jich je více, tak jsem na jejich pořadí udělal již před nějakou dobou video, tudíž se ho rozhodně pusťte také. Nyní se s vámi loučím a nezapomeňte, hraju WoWko od Vanilly.